práci, tak nevím, co mám dělat. Zabiju! Jsem rád, že jste přišli. Všichni víte, proč jsme tu. Ale uvažení řeči pro něco jiného dne. Všichni víme, že jsme tady se domluvili, jak odkrávujeme Jesseho Jamese. Jak odkrávujeme Jesseho Jamese! Ty jaký myslíš, že na to jedno? Popy? Jak někoho poslat pod drn? No, a ty zase nevíš, jaký svý kouty vůbec používat. Vždycky všechno musím udělat já, vy na to vůbec nemáte žaludek. Počkej, nechápu, proč by si všechnu tu zábavu měl slíznout jenom ty. Zábavu? A co si jako myslíte, že ho může zabít jenom chlap? No samozřejmě. A proč ho musíme rovnou zabíjet? Proč nemůžeme nejdřív tak trochu vyzkoušet, jak to šerif? Tak? Vyzkoušet? Jako chceš, prosím tě, vyzkoušet? Toho mám jako požádat, aby mi ukázal kolty, aby mi řekl o svých slabinách. Ty jsi mě blázen, tady se činku nejsi v té svý jižní Dakotě. Nech to si domluvit. Tak jsem to nemyslela jak kolty. Ale přece u Toničky za barem je ta stará tančírna. Kdybychom si tam udělali takový malinký, nenápadný kasínko. Kasínko. A se svýma chlapama si tam zahrajeme. Uvidíme, jestli šerif něco podnikne, nebo to byly planý řeči. No, když to nevím, jako prostě odkrágnu. A je to. To zní dobře. Auk. Konec se tedy bosové dohodli vybudovat si nenápadně malé kasíno hned za Tonyho salónem. A zjistit, jak šerif zareaguje. Vše se blížilo k večeru, na který si bosové naplánovali velkou hazardní hru. Ruleta, kostky i karty byly již přichystány. A tak se ostražité vyčkávání města změnilo v hluboké ticho před bouří. Ale vše muselo být jasné, že hřmění se zdá se již ozývá. Jo, není vyčkávání.